Co se stalo právě na vysokej hore? Privalilo tam vojačka drevo javorové. Keď ho privalilo, na Boha zavolal. Ach Bože můj, pre Bože můj, už jsem dobojoval. Someday vznikl v období, kdy my jsme vlastně se cítili strašně dobře, protože my jsme vydali Julia Among the Stars a teď ta hra se prodávala, a teď ta hra byla jako úspěšná, lidi o ní hezky mluvili, o nás hezky mluvili, takže jsme měli takový ten pocit, že vlastně jsme konečně jakoby zlomili tu kletbu CBEčkovou a utvrdili jsme se v tom, že prostě vydavatelé prostě jsou povl, protože prostě když jsme to dali vydavatelům jakoukoliv hru, tak nás ukradli a teď jsme si vydali hru sami na Steamu a najednou prostě z toho vidíme nějaký příjmy a tak dále. Takže to bylo jako, to byla taková strašně pozitivní chvíle. To jo, no. A paradoxně vlastně úplný základ, to teď už to vlastně můžeme říct, a tak byl o tom. I když jsme měli dobrou náladu, tak prostě ta deprese tam nějaká zůstávala a ten úplně základní koncept jako Someday You'll Return byl o tom, že prostě týpek chodí v lese a má v jedné ruce stolička, v druhý provaz a hledá větev, na který by se oběsil. To byl jakoby základní koncept toho a jakoby ten twist tam byl v tom, že vlastně on si vždycky položil tu stoličku, uvázal si ten provaz na tu větev, skočil jako z té stoličky a ta větev se pod ním zlomila. Jo, takže on vlastně jakoby byl prostě odsouzen k takovým věčným jakoby utrpení toho, že vlastně už jako chce konečně zemřít, ale prostě mu to nejde. Mělo to být, finále mělo být takové, že prostě našel nějakou propast, do které skočil, ale... Že studnu dokonce jsme vyšli. Ale ani tam prostě se mu to nepodařilo, takže si zlomil vaz, ale zůstal tam prostě žít, jakože prostě se zlomeným vazem. Takže to bylo, jakoby to byla základní premise vlastně Someday You'll Return. Se v té době... My jsme v té době přecházeli vlastně, no jsme dělali upíry třeba na Unity, ale říkali jsme, že zkusíme něco jiného. Takže jsme si stáhli ještě UDKčko, to znamená Unreal Engine číslo 3, na kterým jsme něco málo zkoušeli, ale ten engine byl tak šíleně zaměřený na vývojáře Epiku, že k němu v podstatě jakoby chyběla dokumentace a byly tam checkboxy typu prostě 12 prostě písmená číselná řada s checkboxem, který když se vypl, tak dělá něco a další takové naprosto jako šílené věci. Bylo tam hrozně moc nastavení, které jako v těch jednotlivých segmentech nebo featurech toho engineu, který nikdy nebyly popsaný, ale člověk je musel vypnout nebo zapnout, aby se mohlo dít něco jiného. Takže to bylo jako úplně jako nepředstavitelná věc. Ale... Nás to vlastně jako úplně vrátilo, když jsme začali dělat v tom UDKčku. No. Protože my, jakoby, když jsme začali dělat Destinies, tak my jsme to dělali na engineu, který se jmenoval Torque. To dneska už asi nikdo nezná, že to existuje, ale nějaký hry na tom tenkrát vznikly. Ale taková tato zoufalství, že má člověk před sebou software, který mu vůbec nerozumí. Ale vůbec! Jo? A to nejde jenom o to, že se checkbox jmenuje H2, podtržítko L7, 4, 5, 6 a když ho vypneme, tak to bude dělat to, co potřebujeme. Ale celkově vůbec ten koncept toho, na co se to vlastně díváme, jako jak v tomhle máme udělat hru, to bylo pro nás absolutně jakoby nemožný. Že jo? A my jsme tenkrát byli přece ve Vídni na té konferenci. Bylo to tak? A na té konferenci my jsme ještě vystavovali Julii a lidi tam chodili super a přišel za náma pán, který se pak ukázalo, že je z Epiku, z Epic Games, a my jsme od něj na té konferenci, protože v té době ještě Unreal Engine 4 nebyl zadarmo, ještě to bylo vlastně jakoby za měsíční subscription,
takže jsme museli bychom byli bývali platit měsíční poplatky a on nám dal kódy. Ať si to vyzkoušíme, že prostě tady máme na pár měsíců prostě kódy. No a tak my jsme prostě tenkrát přijeli, nainstalovali jsme si Unreal a asi jak to, za kolik, za 14 dní nebo za 3 týdny Epic měl to velký oznámení, že to dává všem zadarmo. Tak, takže bylo rozhodnuto. Takže těch kódů, protože stejně potom ohlásili, že to je zdarma. Což pro nás samozřejmě byla velice příjemná zpráva. A pro ně to byl dobrý marketing, no. Protože jakoby ten engine samozřejmě není bez chyb, ale jako je velice výkonný a za těch 5 let, co jsme na tom dělali vlastně someday, tak se o dost zlepšil. Takže začali práce na něčem takovým, s tím, že ta kostra toho příběhu byla velmi volná v tu chvíli. Jsem taky vymyslel, myslím, po cestě do ty někde, někam. Jo, my jsme jako vymysleli ten koncept toho hledání té dcery, ale problém byl, že vlastně od nějakých konceptů a tak ke scénáři je strašně dlouhá doba. Tam to bylo docela drastický, protože já si pamatuju, že první takový něco, co se začalo podobat nějakému scénáři, jsem napsal na dovolený v Itálii, že to mělo prostě nějaký kapitoly, ale mělo to prostě, trpělo to tím, co bylo vlastně Destinies, že to byl vlastně příběh, že to bylo spíš jako něco, co si člověk přečet a byly tam sice v tom nějak zmatlaný nějaký gameplay mechaniky, ale ukazovalo to na to, že vlastně takhle se tento typ hry vůbec nedá dělat. Takže my jsme na tom museli strašně moc iterovat a jako já myslím, že já jsem asi v životě nestrávil víc času prostě psaním a přepisováním nějakých věcí, než na téhle hře, jo. A to mám za sebou dizertačku a spoustu dalších věcí, prostě tohle to mě dalo úplně strašně zabrat. A my jsme tehdy se rozhodli, že uděláme vlastně taková spontánní rozhodnutí, jiný model spolupráce s Lukášem, že opravdu do té hry jdeme naplno oba dva. Že to není tak, že já budu za Lukášem chodit a říkat mu, hele, tady udělej nějakou animaci, nebo tady by bylo fajn tohle a tady něco vymyslí a tak. Ale tady jsme se rozhodli, že prostě tohle bude fakt jako 50 na 50, i co se týče vlastně designu. Takže jedna věc je, že jsem to jakoby napsal, ten scénář, jakože prostě pak ty slova, co tam čteme a vůbec ty situace. Ale druhá věc je, že nestalo se nikdy, že bychom ty věci spolu nekonzultovali a prostě Lukáš přinášel spoustu věcí a spoustu věcí jsme naopak z toho pak vyškrtávali a tak dále. Čili tady bylo vlastně, my jsme se tady v tomhle projektu dostali na úplně jinou úroveň spolupráce než předtím. A snažili jsme se vytvořit mnohem jakoby kompaktnější tvar, co se týče vlastně propojení jako všech těch složek, jako ať je to vizuál a nějaký vizuální narrativ, aby fungoval s tím normálním narrativem, aby se netloukli a podobně, na což my jsme předtím absolutně kašlali, že jo? Když se vezmeme Julie, tak to zase vycházelo tak, že jsem dostal obrázek a pak jsem ex post k tomu začal psát nějaký texty. Jo, takže tady to bylo prostě úplně jiný způsob a takový zdravější způsob spolupráce. S tím, že to byla úplná jakoby prvotina, co se týká nějakého first person. A 3D. Hry, 3D. Upíři třeba byly 3D, ale to byl v podstatě jako fixní pohled. Mohlo to fungovat i jako 2Dčko, takže tohle je vlastně naše jako 3Dčková prvotina. To znamená, že my jsme museli řešit strašně dlouho, jsme řešili vůbec jakoby orientaci v prostoru v rámci jako designování těch lokací nebo pohyb a jak má prostě ten hráč se pohybovat rychle, aby tím neprofrčel na druhou stranu, aby jako si stíhal všímat těch věcí. Aby to nebylo moc pomalý, jak vůbec jakoby stavět prostě kompozici těch levelů, no. tak aby toho člověka to vedlo, což se nakonec ukazuje, že třeba jakoby to mohlo být ještě víc do očí bijící ty některé prvky. Takže jsme se na tom strašně moc učili. A ušetřili bychom se jakoby spoustu měsíců práce, kdybychom tehdy věděli, jak se to dělá, kdybychom tehdy věděli, co víme teď. Tak vlastně to bude fungovat v podstatě úplně jinak, ač třeba jakoby člověk, který to hraje, tak by to nepoznal, ale z hlediska toho vývoje jsme tam řešili naprosto, jako jsme opravdu v hodně případech objevovali kolo, protože jsme vůbec jako nevěděli tehdy. Když jsme vlastně udělali první prototyp té hry, tak on byl hrozně moc zmanipulovaný tím způsobem, jak fungovala Julie. A Julie fungovala tak, že byla nějaká situace, tam byly dialogy, takhle se hráč seděl, odklikával dialogy, dostal se nakonec a mohl kliknout někam a jakoby hrát. A my jsme vlastně tenhle princip v té první verzi té hry měli taky. To znamená, hráč přišel k hotspotu, teď na něj ťuknul, teď najela kamera, hráč něco hlavní postava něco neinteraktivně kecala, kamera odjela a šlo se dál. No a v podstatě tímhle způsobem byl vlastně nadizajnovaný takovým tím ortodoxním adventurním způsobem byla ta hra nadizajnovaná, ta první verze. No a samozřejmě ono to začalo otravovat. Jo. Nejdřív si toho všimli teda někteří lidé na Game Accessu, když jsme měli úplně první prototyp, že nám jako tam někdo říkal, že jako bylo vidět, že jsou netrpěliví, my jsme to na nich pozorovali.
A pro nás to znamenalo, my musíme začít dělat playtesty, to bylo takový hodně velký šťouchnutí, že jsme si uvědomili, že ty lidi na to koukají jinak. A za druhý jsme se tady začali bavit o tom, a o tom, jak to udělat tak, aby ta hra byla plynulá, aby člověk vlastně furt neměl pocit, že musí čekat na to, až mu dohraje film. A to třeba jakoby v tom prvním scénáři bylo mnohem víc i nějakých cutscénových prvků. My to tam nemáme prakticky, my tam máme takový jako úplně mikroanimace, ale cutscény jako takový těch je tam absolutní minimum na to, kolik je to hodin hratelnosti. Ale ta první varianta byla taková, že vlastně ta hra pořád hráčovi brala kontrolu. Chtěli jsme ho někam odvíst, takže kamera vezme hráčovi kontrolu, natočí se někam. A my jsme pak jako v průběhu toho vývoje všechny tyhle věci museli vyhazovat, protože to byly všechno věci, že člověk šel a zase prostě... Takže jenom v místě, kde se 90% playtesterů zaseklo, tak pak jsme jim tam něco takového udělali, že jsme třeba otočili, nebo že jsme prostě něco takového udělali, protože to sloužilo tomu, že se lidi jako že už všechny věci, co jsme tam použili, jsme vyčerpali a oni stále chtějí jít jinam. Jo, tak pak jsme teda jako tohle začali používat na několika místech. Ale bylo to úplně jakoby jiný způsob myšlení, než jak vlastně jsme původně tu hru koncipovali. No a co se týče, to je jako, to se bavíme teda už jako o takových designových detailech, ale je to jakoby zajímavý z pozice toho přerodu, že my jsme vlastně jakoby opouštěli ten svět těch adventur jako takový. A dostali jsme se do světa prostě jinýho typu her. A ono je to těžký, protože dneska třeba jako novináři mají docela problém, kam tu hru klasifikovat, tak tomu jakoby někdo říká, že to je walking simulator s gameplayem a tak podobné jako věci. Walking simulator, protože nemáme bouchačku, nemůžeme střílet ostatní do hlavy. Protože jakoby ten walking simulator, který třeba zavedla Dear Esther, byl v tom, že člověk jako šel a četl příběh. Jo? A bylo to vlastně trošku lehce pejorativní název toho, že vlastně jako se tam nic dělat nedá. A najednou tady vlastně je to nějaká hra, která má spoustu různých hratelných prvků, ale nedá se nikam zařadit. Takže proto vlastně jako ti recenzenti mají dost velký problém nějak to pojmenovat někam, takže říkají, že to je teda dost často, že to je walking simulator obohacený o gameplay a podobné věci. No tak my si s tím samozřejmě nevíme rady, ale my jsme to takhle koncipovali. My jsme chtěli záměrně, aby to nebyla jakoby bojová hra, aby to byla prostě hra, kdy bude příběh na prvním místě, ale která nebude jenom o tom, že budu chodit a číst nějaký texty nebo číst nějaký zápisy někde, ale kde skutečně půjde o to, že ten hráč bude muset něco vykonávat. My jsme tu hru poskytli, a to byla asi naše chyba v předtermínu, protože všichni na nás tlačili už prostě od ledna, že to chtějí prostě, a bylo to neskutečný tlak a my jsme prostě nakonec povolili a byla to velká chyba. Protože my jsme vlastně na té hře dělali až do toho dne vydání, do 7.50 a v 8 to šlo ven. Takže jakoby ty verze, které odcházely od nás, jakoby těm novinářům, tam skutečně chyběla prostě obrovský kvantum, tam chyběly třeba, nevím, 300 hodin práce na to, jo, který je tam samozřejmě znát. Ale co se stalo, někdo z těch novinářů, který dostal tuhle věc před termínu, vzal tu verzi a dal ji na pirátský servery. A bohužel to byla verze, která byla 7 dní před vydáním. A mě to bylo divný, protože my jsme vydávali v 8 odpoledne nebo v 8 večer a v 9 ráno už to bylo na pirátských serverech. To ten ještě den před vydáním to bylo. Jo, takže někdo, kdo vydání, si myslel, že to vydáme, protože takhle to bylo nastavené na Steamu, jakože, že to tam svítilo jako notiska, kdy to bude, tak v tom okamžiku to bylo na pirátských serverech. My samozřejmě víme, co to bylo za build, takže víme okruh 50 lidí, kteří to dostali, ale jako nemůžeme to nikomu samozřejmě jako víme, že to byl jeden z těch 50, z těch recenzentů jako z novinářů, co to dostali ten build, takže víme, který to build a samozřejmě naše chyba a poučení pro příště, že jsme tam, že tam všude nesvítil velký vodoznak, prostě alpha pre-release version. Že kdyby tam svítil takovýhle vodoznak, tak pak lidi nechodí, protože strašně moc lidí, samozřejmě mnohem víc lidí, než se to koupilo, to stáhlo z těch pirátských serverů a pak chodili a říkali, jsou tam chyby a je to nedodělaný a tohle vám tam chybí a tady to není a tady není nějaký zvuk a tady něco, jo. A my jsme se prostě divili, já jsem dělal spoustu tech supportu, mě začali chodit na tech support maily a byly tam situace, které nebyly reální, tak jsem říkal, to není možné a zjistil si, že to jsou lidi, kteří to hrajou prostě z pirátských verzí a mají ještě tu drzost, že napíšou na oficiální tech support a tím teda pomůžeme, proč jim ta hra nefunguje. Takže tohle se bohužel stalo. Ono je totiž jakoby asi možná zajímavý vědět, že u těch nezávislých studií to fakt funguje jinak než u těch velkých. Ty velký mají prostě Golden Master, pak mají měsíc na marketing a pak jdou. A u nás ještě i vzhledem k tomu covidu a všemu, co bylo, tak my jsme prostě jeli, jako já nechci vzpomínat na těch poslední měsíc před vydáním, protože to jsme jeli prostě 20 hodin denně a prostě už to bylo fakt jako vohubu. Takže v podstatě my jsme je skutečně jeli až do 7, do večera ten den a pak se teda udělala ta verze, ta se dala na Steam a to se pustilo do světa.
Ale každopádně to nebyla poslední verze, protože docela rychle jste se rozhodli, že část hry vystřihnete. My jsme neměnili příběh, ale my jsme měnili gameplay. To je zásadní věc, zásadní rozdíl, protože my jsme prostě zjistili, že my jsme totiž sami nevěděli, my jsme měli furt takovou interní diskuzi, Lukáš měl pocit, že ta hra bude mít jako tak 5 hodin, 6 hodin, já jsem měl pocit, že bude mít 12. Ale ani jeden z nás nevěděl, že ta hra bude mít 20 nebo 25. Jo. Máme tam teď hráče, který má nahraných 93 hodin. No to je problém v podstatě těchhle z těch jakoby žánrů, který staví vlastně na nějaký atmosféře a na nějakém jakoby komplexním zážitku. Takže tam jako zásadní problém u nás byl, že se nám nechtělo moc jakoby pouštět někoho to hrát, když tam chybí nějaký prvky jakoby toho zážitku, protože prostě když ta hra prostě měla třeba hotovou grafiku, neměla hotový audio, tak prostě jakoby lidi to třeba procházeli, ale přišly jim ty pasáže nudný, protože to prostě čekalo na nějaký dodělávky. Čekalo to prostě na dubbing, čekalo to prostě na to, až vlastně se všechny ty části jako toho multimediálního díla spojí a teprve potom to začne fungovat. Takže na rozdíl od nějakých třeba hry, která staví čistě prostě na gameplay, tak u nás bylo jakoby strašně těžký jakoby posuzovat ten dojem z té hry od nějakých jakoby někoho, kdo to hrál. Na tom, že vlastně má nějaký pocit jakoby z nekompletního zážitku a jakoby tam nastal ten obrovský problém, který samozřejmě jako je náš a my za něj jakoby určitým způsobem prostě jsme samozřejmě odpovědní, že jsme to dodělávali do poslední chvíle a že jsme v podstatě jakoby nevěnovali dost času tomu, aby si to jakoby zahrál dost lidí předtím v té hotové verzi a neřekli nám, hele, tahle část je prostě na prd, tohle je moc dlouhý, tohle to mě nebaví. A tak, a jako samozřejmě jako mohli jsme to posunout, ale já si myslím, že už jako psychicky prostě to nebylo zvládnutelné udělat, protože prostě jsme na tom fakt dělali dnem nocí. A už jakoby jsme to posouvali předtím a bylo to jakoby dost těžká situace, takže to, že jsme vlastně to upravovali potom jakoby post vydání jakoby na základě těch jako dojmů právě toho jakoby širšího publika, tak to bylo tím, že vlastně my jsme jakoby úplně jako přesně nevěděli do té chvíle jakoby jak to bude působit jako ten komplexní zážitek, no. My jsme hlavně v podstatě měli dvě možnosti. Když jsme jakoby zjistili, že tam totiž jako vznikla několik problémů a my jsme je potřebovali se nějak k ním postavit. A my jsme se na to mohli vykašlat a říct, hele, tak se to nepovedlo, ale my jsme investovali 5 let života a opravdu jakoby dost drsně do toho, abychom vytvořili něco, co prostě si myslíme, že je pořád dost unikátní. A najednou vlastně jsme zjistili, že jsou tam věci, které ale umíme napravit. A říkali jsme si, jako můžeme obětovat půl roku tady vývoje, prostě půl roku, za cenu toho, že ten zážitek bude kompaktnější, lepší a lidi budou mít otrávený. Tak prostě, co je lepší? Je důležitější to, že jsme půl roku se s něčím dřeli, anebo to, že prostě ten hráč to bude mít lepší pocit. Takže to bylo jakoby hlavní motivace. To bylo jako z těch prvních věcí, kdy jsme něco začali vystříhávat a říkali jsme, tady jsou místa, které vlastně příběhu nic dalšího nepřináší, nebo tak málo, že vlastně se bez nich obejdeme. A tak jsme vlastně, to byla ta jako první velká úprava, kdy jsme teda vystřihli jakoby části. A druhá úprava byla taková, pro mě taková legrace, protože my máme takový love-hate relationship s tím, že my v té hře máme stealth nějaký. A pro mě je to pořád trošku záhada i z jakoby důvodu toho, že někteří hráči a hráčky, kteří to hrajou, tak říkají, jako já s tím nemám absolutně žádný problém. Stačí prostě být přikrčený a dávat pozor, co je kolem mě. Ale spousta hráčů prostě přišla s tím, že ta hra kvůli tomu je naprosto nehratelná, že to je nepoužitelný, že to hrát nechtějí a že to je prostě šmejt. A my jsme přemýšleli, měli jsme zase možnost buď teda úplně zrušit ty scény, anebo a pak zase dostat z druhé strany vynadáno za to, že jsme vlastně jako, že ničíme obsah, který tam je, což je vždycky přijde ta druhá strana, když člověk udělá jakýkoliv rozhodnutí, tak jsme se rozhodli, že tu dáme jako volbu. A udělali jsme vlastně lektvar, který se jmenuje Smlouva s ďáblem. A když ji hráč vypije, tu smlouvu, tak na nějakou dobu, prostě poměrně dlouhou,
když vyloženě nejde otravovat ty zlý věci, tak oni na něj nejdou, oni ho nechají na pokoji. Takže on je vlastně jako, stane se součást jako toho jejich univerza. A může třeba víc pozorovat a tak dál. No a tady ta volba nám hrozně pomohla, protože hráč, který ho to nebaví, tak si prostě volá lektvar a nemá problém. Hráč, který ho to baví, tak si to projde. A dneska já mám prostě spoustu lidí, kteří mi napsali, jako já jsem to prošel, prostě schválně jsem to zkusil, proč to na to lidi tak nadávají. A nemám s tím žádný problém, normálně jsem to prošel. Jo. Takže myslím si, že tohle je cesta, která nám jakoby, že jsme zvolili dobře, že to, že dáváme hráči volbu, tak daň za ten lektvar je trocha karmickýho, nějaká karmická srážka, ale na druhou stranu není tak velká, aby člověk třeba přišel o dobrý konec. Že když člověk hraje jakoby karmicky správně, nebo tu hodnou cestu, tak stejně může dostat, i kdyby všude pil ten lektvar, tak pořád může dostat dobrý konec. A to si myslím, že byla jako z těch zásadních jakoby změn plus milion dalších vylepšení a úprav, protože to je to, co si třeba jako hráč neuvědomí. To je ten rozdíl mezi velkým studiem a malým studiem. My jsme dva, nebo tři teď aktuálně. My jsme měli nějakých 12 nebo 15 testerů, ale ve finále jenom jeden z těch testerů tu hru prošel. Jakoby tak, že skutečně testoval. Měli jsme dva nějaký playtesty kompletní a jinak všichni ostatní někde v nějakém okamžiku odpadli z různých důvodů. Jo, takže ono to bylo prostě, jakoby ono je hrozně těžký třeba sehnat lidi na QA. Obzvlášť v době těch pandemií a tak, kdy prostě je to všechno takový jakoby komplikovanější. A my jsme se vlastně dostali do situace, že bohužel se nám nepodařilo spoustu věcí prostě odchytat tímhle způsobem. A proto my jsme vlastně stáli v pozoru v okamžiku, kdy hra vyšla, tak jako to neminul den, abych nevydával nějaký patch. Abychom skutečně prostě všechno, co ty lidi najdou, tak aby se hned opravovalo, aby z toho nevznikl takový ten pocit, že to je prostě strašně rozbitá, zabugovaná hra. Ale ten pocit stejně vzniknul, protože spousta lidí, kteří jakoby na to nadávali, tak hráli tu pre-release verzi. Že? Takže to naštěstí teď už teda jako, co mám informace, tak snad už na těch pirátských serverech mají tu novou, takže už jakoby hrajou tu správnou. Ale dokonce jsme uvažovali v jednu dobu, že to tam sami nahrajeme. Aby už jsme byli tak daleko, protože aby jako odpadl tenhle ten problém, že budou jako se chrlit problémy, které dávno jakoby v tom, když do toho někdo investuje ty peníze, tak ty problémy samozřejmě nemá, ale pak samozřejmě jsme to neudělali, protože by to byl strašný podraz jakoby na ty platící, že jo. Ale někdo to udělal za nás, takže jako samozřejmě my nejsme fandové žádné jakoby protipirátské ochrany, takže u žádné hry vlastně to nebylo. Takže to samozřejmě jde velice rychle a v podstatě zpětně jako je dobře, že tam je aspoň ta aktuální verze. My jsme, jakoby to jsou ty, to byly ty zásadní věci, se kterými souhlasím. Pak jsou věci, se kterými třeba já osobně nesouhlasím, a to je to, že celá branže hodně křičí potom, udělejte něco jiného, udělejte to prostě jinak, zkuste prostě, všechno jsou to furt opakování, kliše a blablabla. A my jsme vlastně postavili celou premisu na tom, že hlavní hrdina je strašně nesympatická mrcha, jako je hajzl prostě, ale ne takový ten, že si za něj člověk rád zahraje prostě jako temnej prostě Darth Vader, který všechny zabije, ale ne, ale vyloženě lidsky nesympatická věc. A ten příběh je vyprávěný jakoby jeho zkreslenou optikou, tím, jak on se prostě tou svojí malostí dívá na svět a jaký to má vliv na ty kolem něj. Takže je to prostě úplně reverzní optika, většinou se díváme nebo čteme knížky a jsou to příběhy někoho a vidíme tady ty zlí jako prostě v akvárku a nějak s nima interagujeme a v tomhle případě je to naopak. A to je něco, co jako samozřejmě má vliv na celé to vnímání toho příběhu a toho všeho. A my vlastně jakoby zjišťujeme, že je tam velká, velká dělící čára, že spousta lidí tohle absolutně není schopná vůbec jakoby přijmout. Že pro ně je to prostě natolik jako to, že nemají toho sympatiáka, který prostě zachrání svět a prostě sice předtím povraždí 150 tisíc lidí, ale pak se rozpívá nad krásným pohledem někde ze skály. Tak my to vlastně otočili do toho pohledu, že fakt ten hlavní hrdina má takový ty špatné vlastnosti, které nám všem jsou strašně protivné. Taková ta malost, takový ten prostě, taková ta ufňukanost, takový ten prostě fakt jako. No a já jsem trošku překvapený, protože jako mě třeba osobně připadá a mám, řekněme, i nějaký jako za sebou nějaký vzdělání v té oblasti, že tomu hlavnímu hrdinovi i jakoby tomu herci se to podařilo dost dobře podat. Ale
pro ty lidi je to moc, oni furt jakoby s tím bojujou a málo kdo pochopí, že když je někdo prostě takováhle mrchalická, tak nemůže mít prostě takovej ten hlas toho prostě jako, jo, že to není takový ten fakt jako psychopat, ne, on je takový ten, taková ta ufňukaná nicka, co nikdy nic nedokázal. A všechno se mu vlastně rozsypalo, ale ne protože kolem on viní celý svět, že jo, ale ve skutečnosti to je on, to jsou ty jeho vlastnosti, které to přináší. A takový člověk prostě nemůže mít jako hlas prostě nějakého prostě úspěšného. A já prostě jako furt jakoby s tím vnitřně bojuju, protože jakoby spousta lidí, kteří třeba jako přicházejí z divadla, jakoby z toho hereckého prostředí, tak říkají, že to taky nechápou. Že taky nechápu, proč prostě, když se koukají na ty recenze, tak že se tam tohle zmiňuje, že prostě, že je tam špatný dubbing. Jo, my tam máme jako poměrně dost renomovaný herce, jako ten hlavní hrdě nahrál ve spoustě filmů od Jentl až po prostě spoustu jakoby opravdu jako významnějších filmů. Ale já si myslím, že lidem nevadí ten dubbing jako kvalitou, ale že jim vadí ten hlas, že jim vadí vlastně, že on ten hlas je takový, že on poukazuje už tím způsobem, jak mluví, na někoho, kdo vlastně jako, kdo se nám jakoby trochu hnusí jako člověk. Dim leaves, rocks and trees, all fall down. Don't have time for this bullshit. I've got to find Stella. On to byl svým způsobem jako dost velký experiment toho, že vlastně když člověk na rozdíl od jiných médií se vžije do té postavy, za kterou hraje, tak jestli je to vůbec možné, jakoby ani ne se stotožnit, ale prostě hrát hru za někoho, koho jako bytostně nesnášíte. Jo, protože to se vlastně nijak moc neděje. Já si teďka nedokážu vzpomenout snad na jedinej titul, možná takový ten šílený, jak tam ten polský, jak tam ten týpek běhal a vraždil všechny lidi v okolí, ty civilisty, to byl taky... Hatred, tak přesně, ale tam to zase bylo... A to jakoby, tartunus, ale to tam nebyl vlastně žádný jakoby vhled do té personality, ale vlastně jakým způsobem se člověk, který jakoby interaguje a hraje za postavu, kterou jako bytostně nesnáší, jak se k tomu jakoby postaví a jestli, jako bym se dlouho řešil, jestli vůbec jako prostě to lze, jestli vůbec jako ti lidi budou chtít to dohrát, nebo hrát dál v momentě, kdy zjistí, že vlastně jakoby nesnáší toho svého jako digitálního avatara, takže to byl vlastně takový jakoby taková studie jakoby do hráčovy duše v tom, jestli je schopné jakoby opravdu pokračovat s vědomím, že prostě hrajete za prostě takového ubožáka, jakoby citovýho. No a druhá věc, která tam je taková, je, že já prostě třeba osobně mám hrozně rád Davida Lynche. A my jsme od začátku koncipovali tu hru jako hodně polivrstevnatou. Tam je schovaných tolik významů a zašifrovaných tolik různých prostě semantik. A spoustě lidem tohle prostě jakoby vadí. Jo, jim vadí to, že na konci se jim neřekne, tak bylo to tak a tak, protože to a to se stalo. A taková ta, jak já tomu říkám, americká návaznost, že potom ve finále teda přijde ten nějaká ta postava prostě a vysvětlí všem, jak to vlastně mělo být. A to, že tam je víc možných dokonce výkladů aktuálně, tam je 5 konců. A že ty konce vlastně začnou dávat smysl, když se člověk propojí a když se prostě to propojí ze spoustou věcí, které v tom světě jsou a třeba nejsou takhle naservírovaný na tom modrým podnose, tak to je prostě to, že ty lidi jsou vlastně zmatený, protože odvykli tomuhle způsobu uvažování. Respektive v tom herním médiu k němu ještě ani moc nepřivykli. Protože tam, i když máme takový ty, řekněme, skvělý příběhy, řekněme si špičkově napsaný Last of Us, bude aktuální, že od dvojka, těším se na to, že si to zahraju, ale je to takový ten typ příběhu, kdy od A do Z prostě je mi jasný, co se tam děje a to tajemství tam není. Jo, tam je tajemství možná v Last of Us 1, že nevíme, co způsobuje prostě infekci, ale nebo jestli za tím někdo stojí nebo ne, ale to je takový to jakoby jednorozměrný tajemství. A my jsme se tady snažili o to, aby tam skutečně ta vícevrstevnatost, taková ta, jako, jak říkám, lynčovská v tomhle smyslu trošku, tak aby tam byla. Aby člověk opravdu musel zapojit jakoby představivost, aby musel zapojit nějaký a snažil se přemýšlet nad tím, jak on sám si to vykládá. Jo? Jestli je Daniel naživu, jestli není naživu. Prostě všechny tyhle faktory, které tam jsou, ty tam prostě jsou jako validní dotazy. A to je to, kdy já jsem trošku doufal,
že se nám tohle vrátí. A mně se to třeba vrací na základě toho, že dostávám spoustu nějakých fanouškovských mailů, a kde prostě se mnou řeší ty věci. Jo? Napíšou prostě elaborát na 10 stránek, kde rozebírají nějaký ty věci a ptají se na to. A já jim vždycky říkám, já budu odpovídat jenom v intencích toho, co ta hra říká, ale nikdy nechci ten svůj, protože my máme s Lukášem úplně jasno, co se tam jakoby děje. Ale my tohle nechceme těm hráčům dávat, protože tam je skutečně možno víc výkladů. A my chceme, aby si každý ten výklad odnes svůj, protože ta personalita toho Daniela, ona na každého působí jinak. U někoho vyloženě rozezní to, že si řekne, ježiš, ale já jsem se taky takhle občas choval. Jo, že to jde až takhle daleko. U někoho je to tak, že pro mě je tenhle člověk něco úplně jako jak z jiný planety prostě a je to zajímavý vidět teda věci tím jeho prismatem, jako tím vůbec tím vhledem. A to je to, co my jsme vlastně chtěli. My jsme chtěli, aby jakoby každý si potom z toho vytáhl tu věc, která jako pro něj je důležitá. A to je podle mě to, co jakoby z té hry dělá něco jiného, než jenom prostě takovou tu lineární zábavu jako v pozici nějaké hry. Před vydáním hry jste vydávali takové devlogy, kde jste říkali, že k zasazení té hry do lesu vás inspirovalo vaše dětství. Tak jestli můžete trošku víc k tomu? Jasně. No, jako víceméně my jsme jako to chtěli posadit do českého prostředí od začátku, protože tady je prostě spousta super věcí a dá se využít prostě to, co už je vymyšlený z hlediska orientace a je tady plno hezkých míst, které bychom chtěli nějak spodobnit. A máme k ním třeba nějakou vazbu, protože, jak jsem říkal, teda všude možně, tak vlastně já jsem prožil dětství v Chřibech víceméně. No, máme chatu kolem Buchlova, Cimburku, Honza zase na severu, prostě u Liberce, u českého Švýcarska, u Hřenska a tedy, kde je právě Pravčická skála a tyhle ty další pískovcový skály a různé šílenosti. Takže to byla jakoby jasná volba, protože jakoby takový ten americký epický les nebo prostě takový zaklínačovský skandinávský prostředí, který jakoby jsou hrozně hezký, tak jsou teďka všude. Takže jako cílem tohle bylo trošku jakoby ubrat z té epičnosti, ale spíš nabídnout nějaký jakoby pocit toho, že člověk prostě je tady za kopcem někde, zkoumá vlastně jako ten český les, který zná. Samozřejmě pro český publikum, pro nějaký jakoby západní, tam zase by jsme doufali, že nebo doufáme, že tam jakoby taková ta exotika toho jakoby slavického prostředí, že zase bude jakoby působit úplně jinak a třeba jakoby neotřepaně oproti těm jiným titulům. Já třeba jsem velký fanda prostě různých vandrů a přespávání v přírodě a tak. A snažil jsem se to udělat tak, aby to prostě působilo, že tam jsou ty vysoký stromy, že je to v podstatě vertikální záležitost, což u dost her není, že ten les je sem tam prostě nějaký stromeček, pomalu vidíte prostě na ty koruny těch stromů a tak, a není tam žádný pocit jakoby toho, že by se člověk opravdu jakoby ztratil třeba, nebo že by na něj působila jakoby ta síla toho lesa, takže třeba při tom jako designování jsem hodně vycházel právě z výšky těch stromů a z toho, že ten člověk jako prostě je uchycený na zemi, tak má prostě ten vertikální jakoby dojem z toho lesa. No a co se týká jakoby těch míst, tak prostě jakoby proč vymýšlet něco novýho nebo nějak jakoby si vymýšlet něco, co vlastně bude mít nějakou historii, která prostě je někde jako vyškrábaná z paty, když vlastně můžeme použít a zasadit náš příběh jakoby do nějakých reálí, které mají souvislosti. Člověk potom prostě, když to hraje, tak si to může najít, může si o tom přečíst víc a tak. Což prostě, kdybychom prostě ve dvou vymýšleli nějaký lore, nějaký prostě cizí planety, tak to nevymyslíme, protože člověk se podívá tady na hradisko svatého Klimenta a může prostě strávit další prostě x hodin jakoby čtením. A strávil. nějakým čtením prostě toho, co se tam dělo, a je to strašně zajímavý a vlastně může se tam podívat, že dávali jsme tam ty QR kódy, člověk si na to najede mobilem a ukáže mu to na mapách, kde to je, takže se tam může jakoby vydat i v realitě, což je samozřejmě jako ta přidaná hodnota. Naším cílem bylo nějak jako ne reprodukovat, ale zase i to prostředí
který známe a ze kterého můžeme vycházet a dodělat do toho prostě ten naprosto jako surrealistický příběh, který se tam potom začne rozvíjet. No my jsme vlastně, když jsme nad tím přemýšleli, tak my jsme použili takový ten klasický model designování, jakože jsme designovali okolo omezení a to je to, že my bychom nedokázali velkou geografickou lokalitu dát dohromady. Notabene, když jsme tam chtěli přinášet věci z různých částí země. A my jsme ale to vyřešili šalamounsky, protože my jsme pořád chtěli zachovat ten princip těch lokalit, vzhledem k tomu, že tam jsou nejenom lokality, ale historie, jsou tam folklorní příběhy, jsou tam folklorní písně a podobně, takže jsme to chtěli tam držet. Ale my jsme naopak ten příběh vlastně koncipovali kolem toho, aby dávalo ve finále smysl, proč jsou ty věci naprosto nesmyslných vzdálenostech, jakože člověk nedojde pěšky z Klimenta na Pravčickou bránu, to by musel mít více než 7-mílový boty, že jo. Takže my jsme to vyřešili tak, aby to smysl dávalo, ale až v úrovni porozumění toho příběhu jako takového. Takže to jsou přesně věci, kdy jsme bojovali právě s tím, že chceme zachovat ten charakter toho lesa, to se podařilo podle mě dobře. A ještě je taková perlička, že původní koncept byl, že to bude úplně open world. Jsme říkali, máme Unreal Engine, ten má streamování, bude to open world, hráč si bude chodit kam chce, tam bude něco dělat. No a pak se samozřejmě ukázalo, že hráč si může chodit kam chce, ale nemá co by tam dělat. No, jako obecně jsme velice dlouho řešili, jakoby vlastně, když jdu do lesa, tak co tam budu dělat, že? Házečišky. Házečišky. Po prasatek. Takže tam jakoby to byl jakoby zásadní problém v začátku vývoje, jakoby co vlastně jakoby tam dělat, že bude nějaký jako gigantický les. A jako říkali jsme si, že to bude super, člověk se ztratí, bude hledat cestu. No. A pak jsem zjistil, že to je úplně jakoby, že to je jako nudný, strašně. Jo, že bude mít staminu. Jo, my se původně tam měli systém vlastně toho, že jakoby na běh byla nějaká stamina, která se ubírala, člověk musel jít normálně nějakou dobu, než zase mohl běžet, což se taky ukázalo, že naprosto jakoby zbytečný jakoby kontextu toho, že vlastně se tady, i když to není open world, tak se prostě přesouvá na docela dlouhý vzdálenosti, takže tam byla jakoby velká spousta prvků, který jakoby se jsme z toho nakonec oddělali, protože neměli vůbec žádný význam. A byli jsme vlastně pak vždycky strašně rádi, když jsme tu věc vyřízli pryč, sice to dalo práci naprogramovat, ale pak když jsme to dali pryč, tak taková ten princip vystěhovaný kozy, že najednou vlastně se člověk cítí mnohem líp, když to tam pak už není. No ale s tím samozřejmě souviselo to, že na to jsme začali narážet až v okamžiku, kdy jsme si uvědomili, že nejenom že jakoby nejsme schopni to naplnit, ale že nám vlastně jakoby strašně nevyhovuje takový ten Ubisoftí design takových těch, že se prostě nadizajnuje systémově pevnost, kterou je potřeba dobít a teď se tam prostě jenom nasázejí ty prefabrikátové prvky hratelnostní a je tam najednou jakoby hrací místo, protože ono to vůbec nešlo do jakoby vůbec to nehrálo s tím konceptem toho té jednoznačnosti toho lesa, protože tam Lukáš tam modeloval každý kámen, jako to není tak, že by tam byla nějaká procedurální grafika, ne, to je všechno udělané ručně. A do toho se nedají strkat tyhle generické věci. Což je třeba jakoby aktuálně teď jedna z věcí, kterou ještě furt řešíme v rámci toho té druhé části, kde tam jsou ještě nějaké místa, kde je tam hodně takových, jakoby řekněme, prvků, které se nějak kombinují a chceme tam, ještě máme tam ještě nějaký plány, co s tím dál, ale jakoby myslím, že se nám podařilo to, že ať to je vodárna, nebo ať to jsou prostě jeskyně, jsou to různý prostředí, tak pokaždý je tam jiný koncept, co dělat. Není to tak, že se furt opakuje nějaká jako jedna věc do kolečka. Tím jsme se samozřejmě střelili do nohy, protože prostě každý ten prvek jako potom vyžadoval jakoby úplně unikátní systém jakoby té funkčnosti. Takže to samozřejmě jakoby nebyla výhoda z hlediska implementace, ale jako ale já bych to podměnil. Že jakoby ta variabilita těch různých typů úkolů, co tam člověk má dělat, tak je si myslím docela jakoby různorodá. A myslím si, že nabídne jako širokou škálu, nebo nabízí jakoby širokou škálu právě činností, které tam člověk jakoby v těch možnostech, co má, může dělat. No, že to není neustálý opakování nějakých jako jednoduchých akcí, nějakého prostě kombinování, které už člověk dělá tisíckrát. Když mluvíš o tomhle, tak je jeden právě z těch docela unikátních prvků, které tam máte, je herbalismus, který hráč získá relativně brzo po začátku hry a pak ho vlastně celou hru využívá. Tak na to jste přišli jak?
To byla taková spontánní věc, když jsme se bavili, co budeme dělat kromě házení šišek na prasata. A my s Lukášem oba na to máme jiný pohled. Lukáš na to podle mě, nechci mluvit za tebe, ale dívá z pozice zaklínače. Já se na to dívám z pozice svého strašného dětství, kdy moje maminka jako bylinkářka prostě nás nutila trávit strašně času ve vedru sbíráním různých bylinek. A já jsem to jako dneska mi to samozřejmě jako dneska se na to dívám s úsměvem, ale v té době jako jestli jsem něco v životě opravdu nesnášel, tak jsem věděl, že když budeme na chalupě, tak budu muset jít sbírat ty vaničky těch bylinek a košíky a podobně. Takže jako tam se vlastně aktuálně kloubí několik principu. Za prvý to, že jsme chtěli, aby to bylo hodně funkční a původní záměr byl ještě takový hodně štědřejší. Plánovali jsme mnohem víc lektvarů v té hře mít. A dokonce ještě já mám někde nějaký, jsem se koukal teď dokument, kde jich mám asi 20 jako nápadů, co by všechno bylo. Jo, a některý byly vyloženě zaklínačovský, že jsme měli prostě lektvar, po kterým ten hráč mohl vidět ve tmě a jako inspirovaný tou kočkou, že jo, zaklínačovskou a podobně. Ale ve finále my jsme tady ubrali možná moc, ale já mám jakoby jeden ze strachu, kromě toho, že tady je náročná implementace, pořád jako si lidi musí uvědomit, že jsme dva na to, nebo tři, jako, ale prostě, že to je jako naprosto jako absurdní počet vývojářů na takovouhle hru. Ale já jsem jako měl taky velký strach z toho, že kdybychom tam měli hodně těch lektvarů, že se v nich vlastně hráči budou ztrácet a že když my potřebujeme některé lektvary vyloženě pro gameplay, jako pro dostání se dál. Tak když budu mít herbalismus a budu mít herbáře, bude 50 lektvarů, tak oni prostě se zaseknou, protože vlastně jim nedojde, že lektvar číslo 27 je ten a ten. Jo? A to jakoby jsou prostě třeba věci, které jakoby teď aktuálně dokonce, teď jsem hrál nějakou áčkovou hru, kde nastal podobný problém, že se asi 8 hodin nepoužila nějaká herní mechanika. Pak se člověk dostal do nějaký situace a vlastně nešlo jít dál, dokovat člověk si nevzpomněl na to, že naposledy před 8 hodinama použil nějakou takovou mechaniku. A to je to, co prostě si myslím, že jako jsme chtěli eliminovat, jo? Proto jsme to takhle trošku zdrcli. Takže jo, jako měli jsme tam plány, já myslím, že ta smlouva s ďáblem, dokonce jsem našel, že něco podobného už jsme plánovali na začátku, že tam bude. Ale nikdy jsme se pak nedostali k tomuto v tom šílenství vlastně tam do toho implementovat. No. No a druhá si myslím zajímavá věc byla, že my jsme šli z těch adventur, že jo, do toho, takže v adventurách je takový ten klasický inventorář, že použiju psa na zásuvku, bude z toho elektromagnet a u nás my jsme chtěli právě tohle zbourat, tohle paradigma, takže proto my jsme vymysleli vlastně ten workbench, tak aby, když hráč něco sestavuje, tak aby měl jasno, co to vlastně bude. A sice nám někdo z těch kruhů těch ortodoxních adventuristů vyčítá, že jsme nakonec šli tak daleko a tohle s tím přišel Lukáš, absolutně podle mě špičkový nápad s těma blueprintama, že vlastně jsou tam ty nákresy toho, co vlastně má vzniknout těch složitějších věcí, ty konceptuální věci. Ale a oni říkají, vy jste to zjednodušili, prostě to není žádný challenge, a teď ten, ale ve finále my jsme chtěli spíš, aby byla jakoby zábava to hrát. A ne to, že se člověk zasekne, protože ho nenapadne, že mu tam chybí ještě prostě cvaknout nějaký prvek. Takže ať ten completion meter, jo, že kdy tam vlastně jde od nuly do 100, prostě ten nějaký ten ukazatel, tak to, že vlastně u těch složitějších abstraktních předmětů, kde je potřeba trošku přemýšlet, jak to sestavit, se udělá ten blueprint. Tak já si nemyslím, že to je špatně a že to, že prostě tady je nějaká sada hráčů, kteří byli zvyklí na něco a kterým se něco líbilo, tak že už není. To prostě ty lidi už jakoby v podstatě jsou v strašné minoritě. Oni třeba hodně nahlas jakoby se vyjadřují, ale myslím si, že jakoby v průměru se nenajde hráč, který by nadával na to, že se na 2 hodiny zasek, protože ho nenapadlo prostě cvaknout nějaký 2 věci do sebe. Takže i z tohohle důvodu my jsme udělali, už to už bylo vlastně od začátku, jsme tam měli ty ozubený kolečka, že bylo jasný, který vlastně itemy se používají. Což v prvním designu, jestli si vzpomeneš, byl filter, to byl chaos, že představ si, že máš nějaký předmět, který máš sestavovat, ťukneš na něj a zmizí ti předměty, objeví se jenom ty, který můžou interagovat, tak to zmizí celý. Teď to furt takhle jakoby měnilo před očima, že, takže to bylo jako docela zmatek. No a pak jsme to vlastně zjednodušili tím, že se to jenom označilo a to si myslím, že prostě jako je standardní, že to odpadá, takový to použije všechno na všechno. Člověk vidí na první pohled, jestli může nebo nemůže použít a ta zábava se přesouvá z toho, že teda budu experimentovat s vším na všechno do toho, že teda něco sestavím a můžu jít dál. Nevzniklo tam nic, že bychom chtěli hráče napálit. To bylo v designu Destinies, kdy já jsem chtěl dokázat hráčům, že jsou hloupější než já, tak jsem tam vymýšlel vyloženě takový strašný špeky.
Ale tady my jsme prostě fakt strašně snažili, aby ten hráč neměl nějaký bod. A to je třeba, jako když jsme potom dělali tu verzi, teď tu zkrácenou, tak bylo tam prostě nějaký místa, nějaký puzzle, které fakt byly jako už takový buď mistovský nebo obskurní. A my jsme to prostě tím, že jsme to vyhodili pryč, tak ono to tomu strašně pomohlo, protože ta hra o tom není. Ta hra vlastně od začátku je nějaký příběh a když najednou ve třetí čtvrtině v té hře se najednou objeví nějaký hardcore puzzle, tak je to vlastně zrada na toho hráče, který vlastně do té doby šel nějakým způsobem, něco dokázal vymyslet. A najednou my na něj řekneme dobrý, tak a teď dostaneš boss fight, který nedáš. Což jako bohužel dělá strašně moc her jako i z té velké produkce, že prostě najednou prostě po tom, co člověk jak nůž máslem projede většinu hry, tak najednou přijde boss fight a člověk řekne, tak já jdu domů, prostě to no, jako přestávám hrát, no. Je to byla jako analogie, že jo, jako. Jasně, no. Tak a to se asi vrací k tomu, že prostě jste jenom dva nebo teď už tři vývojáři a nemáte prostě ten odstup k tomu, no. Tomáš, to samé, když se ještě vrátím k té hlavní postavě, tak možná i v tomto je, protože to, že je ten Daniel jakože hajzl, jak jsi říkal, tak to třeba víš ty, protože jsi to psal tu hru. Ale jakoby hráčovi je tam docela dlouhý úsek, kdy vlastně nevíš, proč on vlastně mluví tak, jako jak mluví a proč se chová tak, jak se chová, protože on vlastně úplně ze začátku on vlastně v první moment, kdy on se baví s tou svojí manželkou a říkají o tom, že hledá tu jejich dceru, a nebo s tou svojí ex-manželkou a říká, že hledá tu svoji dceru, tak třeba z toho nebylo úplně jasné, co on vlastně je zač, jestli on je nějaký, jakože on se třeba živí jako nějaký detektiv, nebo jestli se živí jako někdo, kdo jako takhle profesně hledá lidi a teď zrovna šel hledat svoji dceru, protože se v tom vyzná, pak se vlastně ukáže, že on tam šel hledat, protože se vyzná v tom lese, protože dřív tam jakoby hodně trávil čas. No, ale jako já budu oponovat, mně prostě připadá, ale to je tím, že jsem jako rodič, jo, ale mně prostě připadá, že když si dáš do mobilu GPS tracking na svoje dítě a jedeš po ní a pak když spadneš někde prostě po prvních pár minutách a řekneš, že je stupid girl a podobně, tak je to vlastně, jakoby, to dává dost jasný signály, ale nejsou to takový ty signály, že by ta hra na začátku řekla, já jsem zlý Daniel a jdu hledat svou dceru, ale spíš jakoby z těch náznaků, které tam jsou a které potom jakoby začnou vyhřezávat v průběhu té hry, tak tam je to poměrně jakoby plynulej proces. No, ale já chápu, jakoby, že v podstatě to prvotní stotožení s tou postavou jakoby prostě nemusí být jakoby jasný. To jsem právě chtěl říct, že tam to možná naráží na ten dubbing, no, že ti lidi jako nevědou, proč on má takový hlas, proč to prostě není nějaký klasický sympatiák, co hledá svoji dceru a trvá to, než jim dojde, proč to tak je, ale může to třeba až tvé ten hlas. Já tomu jako rozumím, ale proto říkám, že tohle bylo jakoby z našeho hlediska spíš jako věc, jestli by nešlo vůbec vnímání toho hrdiny v té hře jakoby posunout jiným směrem, než je to vlastně tradiční. A byl to risk samozřejmě. Strašný risk, ale já ho pořád nelituju, protože si myslím, že kdybychom to neudělali, tak prostě se jenom připojíme k té kvantě těch her, který to prostě dělají nějakým jedním způsobem. Bylo by to pro nás asi ekonomicky výhodnější to tak udělat, ale jako prostě je to takový, že pak by ten příběh nedával smysl. Pak ten Daniel, který ho tam vidíme, by nedávalo smysl, protože sympatiák, který má za sebou to, co má, tak jako pak by si člověk, jako, pak by to přišlo z druhé strany, by se řeklo, jako by na nás zase začali všichni nadávat, jako jak je možný, že takový sympatiák prostě dělá takovýhle věci, že jo. Když jsi teda teďka zmínil tu ekonomickou výhodnost, tak vy jste tu hru vlastně vydali v angličtině, což je pochopitelné, aby měla co největší dosah. Ale nedávno jste se zmínili, že byste rádi ještě zpětně dokončili i český dubbing. My jsme, jakoby, co se týká českého dubbingu, tak jsme s tím jako, tak nějak jakoby lavírovali v podstatě od začátku toho vývoje. Jako to není věc, kterou jsme zavrhli hnedka na začátku. Tam spíš opravdu jakoby to, proč je to dělání v angličtině jako primárně, tak je jakoby ten dosah. Jo, a samozřejmě jakoby ekonomická stránka, protože prostě ty peníze jsme v té době jakoby neměli na ten dubbing. No. Takže ta angličtina byla jakoby to ten základ, na kterým se stavilo. Ono to má jakoby několik
pozic. Jo. První pozice je to, že český dubbing se nám nikdy z české kopie nezaplatí. Nikdy. Jo, my budeme rádi, když se nám z české kopie zaplatí ta lokalizace, ale český dubbing je prostě úplně, to je prostě úplně mimo jakýkoliv jako ekonomickou výhodnost tady našeho trhu, protože bohužel jakoby pořád množství lidí, kteří si to tady koupí, jakože si, že půjde na Steam a koupí si to tam, byť v akci, tak je prostě úplně zlomkový proti tomu. Jako, a hraje to tady samozřejmě spousta lidí, ale jako jenom zlomek z nich si to skutečně koupí. A my vlastně tady druhý problém je, že my máme problém, jak takovouhle hru nadabovat tak, aniž by nám to potom ty hráči nehodili na hlavu. Protože tady není jako tradice nějakých herních dubbingových studií dlouhá. Jo, tady jsou prostě herci, jsou tady slavní herci, méně slavní herci, my se dozvídáme, koho bychom měli obsadit jako do těch rolí a dozvídáme se herci, kteří by si za to vzali minimálně milion jenom za tu jednu roli. Takže jako, to jsou takové jako legrační úsměvné věci, ale pro nás je jakoby podstatný nejenom ten herec jako jednotlivost, ale celá ta metodika toho. A tohle celý vzniká trošku ještě jako experiment, o kterém já teď nemůžu mluvit, je to jako věc, která je zatím jako, kterou si nechávám čistě pro sebe, ale dlouhodobého hlediska si myslím, že by bylo fajn, kdyby tady začaly vznikat nejenom dubbingový studia toho typu, že máme teda už konečně hlasový režiséry, máme už jako i nabídky, že máme nějakého voice directora, ten má nějaký okruh lidí, kteří by to namluvili, ale obecně ta metodika moderní, jo, která se dneska používá v těch velkých studiích. Takže jsou nějaký plány a i z toho důvodu my od toho nedáváme úplně ruce pryč. Na druhou stranu je to, a to si taky hráči neuvědomují, enormně těžký někam potom ten dubbing dostat. Ono to není jenom o tom, oni si řeknou, tak si vezmu nějaký vavy a někam je nakopírujou, ale tam je adaptivní audio, který prostě spousta těch věcí jsou jakoby i neverbální věci, nejsou spojený třeba s tím a ty jsou někde naintegrovaný, takže ono to fakt není jednoduchý udělat dubbing. Jo, jako do modernějšího typu hry. Jsou tam takové věci, jako že my tam máme nějaký lip-sync a teď se tam dá čeština, je jasný, že to nebude sedět jednak jedný, protože nemáme dynamický lip-sync, ale nemůže to být tak, že prostě to bude úplně rozhozený. A to jsou prostě miliony věcí, máme tam animace, které jsou prostě zčasované s nějakýma akcema, nemůžeme si dovolit, aby prostě ta postava najednou mluvila úplně jinak dlouho, protože se prostě rozhodí ty animace. A to jsou všechno věci, které prostě jakoby zaberou strašně moc peněz a jsou to věci, které jsou jakoby úplně mimo to, co hráč vidí. Hráč vidí dost často jenom to, že se řekne, tak je tam potřeba nějaký herec a ten něco řekne do mikrofonu. Jo? A všechny ty náklady na to, že tam je potřeba studio, prostě režisér, že je to potřeba zpracovat, že je to potřeba zaimplementovat, že je potřeba právě myslet na tyhle všechny věci, to se jako hrozně málo kdo jako uvědomuje, co za tím všechno potom stojí. No? Takže jakoby, jako ze stolu to není smetený, ale jako my jsme se teďka primárně soustředili na to, aby ta hra v podstatě jakoby, se dostala do stavu, za kterým jako už si finálně jakoby stojíme a která nějak reflektuje ty požadavky nebo touhy jakoby toho publika o globálního. A současně nenabourala tu naši vizi, protože to je vždycky nejtěžší, abychom si, jako my zase, jako já chápu, že spousta lidí by si přálo, aby tam jako běhali růžoví jednorožci, ale prostě jako za nás my potřebujeme prostě tu naši vizi, kterou máme, toho příběhu a té hry jako takový držet. Takže to, co měníme, je to, co my sami uznáme, že by té hře pomohlo a nikoliv to, že když prostě bude spousta lidí strašně křičet, třeba, že hra neběží na Linuxu, že jo? Tak pak těch spousta tři lidi, co by si to na Linuxu koupili, tak nám to jako by nepomůže nějak. No. No a teď ještě jedna věc, která teda úplně nesouvisí s tím, co jsi říkal teď naposled, ale máte tam takový docela odvážný systém navigace, kdy vlastně nepoužíváte nějakou jednu šipku, která by hráči pořád někde na kompasu ukazovala, kudy má jít, ale musí se aktivně dívat vlastně po těch turistických značkách. Proč jste se rozhodli pro takový systém, který třeba nemusí sednout úplně každému hráči? To značení je geniální. No, takoby ono tam nebylo v podstatě moc o čem jako jiným přemýšlet, protože vlastně ten turistický systém, vzhledem k tomu, jak dlouho funguje, jak dobře funguje tady v České republice, tak si myslím, že stojí jakoby sám o sobě. Samozřejmě byl trošku risk to dávat jakoby cizímu publiku, respektive prostě kamkoliv dál na západ, kde to jakoby není. Pokud je ten systém, tak není tak třeba pochopitelný a lidi se na něj tolik nespolíhají, protože ví, že není tak pochopitelný.
Ale tady to byla jasná volba, jednak jako mě to strašně líbí a i jako esteticky. Vlastně ty mapy a ty rozcestníky a všechny tyhle ty věci. A aspoň z našeho pohledu vlastně tam vždycky bylo čeho se chytnout. Já jakoby vím, že se tam dost lidí prostě ztratilo a hledalo prostě ty značky a nemohli je najít, což já jako by osoby příliš nechal, protože to prostředí není zase tak rozlehlý, ale jako stávalo se to. Ale jakoby pokud člověk si třeba přečetl ty tutoriály a přečetl si nějaké prostě informace o tom, které jsou v té hře, ne, myslím, že by to někde hledal prostě na Wikipedii, tak když prostě dorazil na nějakou značku, tak po ní mohl jít a opravdu se dostal na nějaké rozcestí. Vlastně v hodně případech se dostal k nějaké mapě, kde se mohl vlastně skonzultovat. Navíc pokud měl mobil, tak v tom mobilu jakoby byly i ty značky vlastně zaznačené. To znamená, když se člověk ztratil, tak si to mohl jakoby projet a podívat se do toho mobilu, kde může narazit na nějakou značku a poté vlastně by se dostal do nějaké lokace, kterou už znal nebo viděl a případně by ho prostě ta značka na tom rozcestníku jakoby navedla tam, kam potřebuje. Takže to byl náš jakoby ideální svět. To, že jakoby opravdu se tam asi někdo ztrácel, tak asi třeba nebylo úplně dobře komunikované jakoby pro to západní publikum, jakoby, jakým způsobem to funguje, nebo jsme to dost jako nevystresovali tam, ale já si myslím, že většina lidí jakoby to pochopila. A že kdyby tam byla šipečka, tak se to prostředí prostě strašně zmenší. Strašně zmenší a bude mnohem méně záhadný, protože prostě mám informace, že tam lidi prostě jak tam chodili v tom lese, tak si mysleli, že to je fakt jako prostě velikost, já nevím, nějakého Skyrimu třeba nebo tak, ale přitom to je jakoby hodně omezený, to prostředí není nějak velký a je dost jakoby segmentovaný, že je to spíš takový jakoby otevřený arény než nějaký jako opravdu open world. Ale očividně se tam jakoby dalo ztratit. No. No ale já bych jako chtěl říct, že tohle vůbec není jako exkluzivní pro naši hru. A my na to narážíme třeba, když vyšel Shadow of the Colossus, ten remaster, kdy vlastně jakoby tam je vidět ten generační rozdíl mezi lidma. A to byla jedna z největších výtek, jako lidi na to nadávali, že se tam ztrácí, že nemůžou najít prostě tu cestu k těm kolosům, právě protože tam jediná cesta byla, že ten hráč zvedl ten meč a teď se tam ten paprsek, když zrovna svítilo slunce, někam odrazil nějakým směrem. A to, že tam zrovna byla skála a hráč musel najít cestu, kudy se tam prostě dostane kolem, tak to prostě pro dnešní publikum zmlsaný těma šipečkama dost často může být jako problém. Na druhou stranu já zatím strašně stojím designérsky, protože já si myslím, že ty hry by neměly být o tom, že ve finále jako zmášnu tlačítko a ta hra se bude hrát sama. Ne, my si myslíme, že je potřeba právě přinášet protiváhu takovému tomu úplnému dnešnímu zjednodušení, takovému tomu, že vlastně hra po hráči nic nechce a když se třikrát něco nepovede, tak po čtvrtý to udělá hra za něj sama. Já chápu, že to je nějaká jako, že to je prodejně dobře, ale co se týče toho, co hra přináší a co je ta vize, tak si myslím, že naše hra je něco jiného. Naše hra je o tom, že pokud ten Daniel hledá sám sebe a snaží se sám sebe pochopit, i když mu to moc nejde, že jo, vzhledem k jeho personalitě, tak to reflektuje i to, co se děje v tom světě. A kdyby ho tam navigovala šipečka, tak to úplně bude proti tomu významu toho, co ta postava vlastně v tom světě dělá. Jo. Kam ho bude navigovat šipečka, když se mu prostě to prostředí mění pod rukama a on je z toho zmatený, že vlastně to, co na začátku nějak znal, tak už vůbec nepoznává. A ta šipečka bude vyjadřovat co, že jo? Je Deus ex machina, který prostě teda mu někam velí. To ne, to... Takže jako z mnoha důvodů tohle prostě vůbec nedávalo žádný smysl, no. Jo, to já to právě ocením, že jste to udělali. Ale na druhou stranu je to prostě rozhodnutí, kterým jste si dost možná v konečném důsledku odsekli nějaké hráče. Ale na druhou stranu, já si myslím, že mnohem víc hráčů jsme si odsekli tím, že ten příběh není prostě takový ten klasický klišé, prostě od A do Z, a že spousta lidí třeba, i když čtu některé recenze, tak mám pocit, že právě se dostali jenom na tu první úroveň toho příběhu. Mě to třeba osobně mrzí, ale říkám si, je to jejich volba a je to prostě to, co oni jako si z té hry odnesou a vlastně to není ani naše, ani jejich chyba. Je to prostě to, jako je to jejich volba. A to, že tam jsou skrytý prostě další vrstvy, které oni třeba se jim nepodařilo si propojit nebo dešifrovat, tak to už je věc, kdy to zase čeká na někoho jiného. A to je na tom, to se mi vlastně jako by na tom příběhu líbí nejvíc. Že každý si z něho odnese tolik, kolik do toho sám vloží. Pro nás bylo důležité, aby to bylo pravdivé v tom smyslu, že my máme nějakou interpretaci. Aby to nedopadlo jako Lost,
kde prostě ani ty autoři jakoby nevěděli, co tím myslejí, protože tam naházeli spoustu nějakých náhodných prostě divných věcí a pak nedokázali k tomu přiřadit nějaký význam, tak to radši ukončili, aby to zmizelo. Tak my jsme právě chtěli tou cestou, že jsme si fakt všechny ty divné prvky a všechno, co tam je, tak my jsme si dost důsledně mapovali a bavili jsme se o tom a vlastně spoustu těch věcí jsme právě vyhodili, když jsme k ním nenašli nějaký ty, jakoby nějaký to semantický mapování, který jsme tam chtěli. No a když se vrátím k tomu vašemu vlogu, který jste vydávali před vydáním hry, tak v úplně posledním si říkal, že ze všeho nejvíce těšíš, až si lidi tu hru zahrají a začnou teoretizovat o tom, co znamenal ten příběh a podobně. Tak tohle už se ti splnilo? Určitě mě to hrozně těší, děje se to. Ale vlastně vznikla třeba i tady v Česku, vznikla vlastně stránka, jakoby facebooková skupina, jakoby, kde ty lidi jakoby to diskutují a tak. A myslím si, že ať už třeba nám píšou jakoby zprávy na Facebooku nebo prostě na Steamových fórech, tak tam to, docela jede. Takže je to dobré, je strašně zajímavý pozorovat, co tam jako někdo vymyslí a jakým způsobem jakoby k tomu přistupuje. A dost často se stává, že to jako vlastně vůbec není ne špatně, ale že to vůbec jakoby není tam nic, co by nedávalo smysl z té perspektivy toho člověka, který na to nahlíží nějakým tímhle způsobem, což je jakoby strašně dobrý a strašně zajímavý, že to vlastně může klapnout ta symbolika i jakoby z úplně jiného úhlu pohledu. Ale jak říkám, my jsme totiž na začátku, když jsme hru vydali, tak vlastně 99,9 komentářů bylo, že se lidi něco stěžovali a bylo to hrozně náročný tohle, ten post-launch byl prostě hrozně těžký, protože vlastně my jsme se celou dobu těšili na to, že lidi se budou bavit o příběhu taky, ale když to bylo všechno o tom, že někomu prostě, že někdo našel překlep a že někdo jiný prostě se mu necvaknul achievement a všechny takový ty jakoby, já nechci říct podružný, protože jakoby lidi, každý, když to hraje, tak každý hráč má jinou motivaci. Někdo sbírá achievementy, někdo sbírá collectibly, někdo zas prostě jako se kouká, jestli někde nechybí tečka nebo čárka. Jo, ale my jsme strašně dlouhou dobu vlastně neviděli jediný jakoby post, kde by někdo začal řešit příběh. A teprve, když tohle se zlomilo, tak mě osobně to jakoby psychicky hrozně pomohlo, protože jsem měl pocit, že jsme se vlastně jakoby na začátku jsme měl pocit, že jsme se vůbec netrefili. Že vlastně jako jsme udělali něco, co vlastně asi pravděpodobně nepatří do současného herního světa. A teď už ten pocit naštěstí nemám, protože teď už aktuálně se to přehouplo do té situace, že opravdu lidi diskutují a přemýšlí nad tím a začínají mít různé teorie. A když někdo napíše, že tam, jako, tam nic není, tak se tam, jako, tam třeba jemně navádí, jako jestli si všim tohle a tam to. A to obalu je hodně hezký. Co? Obalu od Lérky. Ano, obalu, ano, Hašlérky a Alojza. Tak jo, tak díky, že jsem za vám a mohl přijet do studia a ať se vám hra prodává. Jo. Tak díky moc za rozhovor. Taky děkujeme, bylo to super. I never wanted you to come here. You make everything so hard. I wish you'd stayed away. Why are you here? I'm looking for my daughter. She got lost. You seem lost. Maybe someone should be looking for you. You better hurry, Daniel. You know how fast it gets dark here. Like you, why run away? Oh, Daniel, it's so nice you dropped in. Check your cell phone, Daniel. Need to help Stella get out of here. She doesn't deserve my kind of help.